Tak, v první řadě chci říct, že jsem rád, že se to konečně dostane ode mě. Po těch smolných zápasech, co jsme měli předtím. A těch adeptů je určitě víc. Od druhé třetiny si myslím, že si to zaslouží spousta lidí. A chtěl bych třeba vytknout i Čička za to, jak nás dal nahoru po první třetině zase v kabině jeho projevem. Myslím si, že si to zaslouží i tady nová posila, odvedl dobrý výkon. I Edo, který se opět za nás rval. Ale myslím, že nikdo nebude proti, když to dám našemu nejmladšímu hráčovi, který odvedl si myslím dneska výborný výkon. A je to Rasťo Vereš.